Podívej. Sleduješ mě? Sleduješ mě? Ahoj. Ahoj. To koukáš, jsem ti říkal, abys koukal na mě. Co mě nesleduješ? Zdeňku, co mě nesleduješ? Co je? Jsem ti říkal, sleduj mě. Kam jdeš? S dovolením, prosím. Tancovat. Tam bude narváno. To nevadí, po. Nemáš žízeň? Nemám. Já jo, já jdu pro limo, jo? Hele ty, hele, hele, počkej. Já jsem ti řekl ahoj. Jsem ti taky řekl ahoj. No jo, a jak? Hele, hele, já jsem... Počkej, neplit se to. Počkej, hele, já ti řeknu, jaký je v tom rozdíl, jo? Poslouchej, nechý! Hele, ahoj! Ty jsi mě řekl. Oj. Slyšíš ten rozdíl, jo? Ahoj! Oj. Slyšíš to, jo? Tohle blázen. Slyšíš to, ale slyšíš to taky, jo? Ale nek, ale nech. Ahoj. Nech toho. Oj, slyšíš to, jo? Slyšíš to, jo? To nemá ahoj. Cenu, pojď pryč. Ahoj. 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 Pojď pryč, prosím tě. Ahoj. Smím prosit? Vždyť nehrajou. No jo. Tak já přijdu ještě. Ke silnici a potkali je myslivci. Ten jeden dál se s nimi do řeči. Kam, panenky, kam jdete a která moje budete? Na tomu odpoví ta největší. Ahoj, Pavlo. Ahoj. Šla by si se mnou tančit? S váma netančím, pane Mára. Co tu děláš? No, čekám na limo. A kdo ti ho přinese? Já už musím jít, ahoj. A myslivec se zastyděl, až ten druhý to neviděl. Tak tedy pravil s píchou nevšední. Hele ty! Hele, hele, pojď sem, je ti to jasný? Co? Je ti to jasný? Je ti to jasný? Hele, hele, počkej, hele. Hrdý chlapče nad míru. Ahoj. Pojď pryč, prosím. Počkej. Co je ahoj? Ahoj. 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 Dobrý den, pane mistře. Moc pěkný, fajn. To není fajn, to je takový divnej. No, ty kluku, a bej tvůj táta, tak ti tu cigaretu urazím, že ti uletí s hlavou. Tě mrzí, že necháš čistý vzduch, viď?
filmuje. Co jsi mu udělal? A co bych mu udělal? Nekecej! No nic jsem mu neudělal. Co jsi mu udělal? Já jsem jeho nejlepší učení. Co jsi mu udělal? Nemáš nic. Co jsi mu udělal? Fakt nic. Ne, počkej, ty mě nevěříš, jo? Ty mě nevěříš, že jsem nejlepší. Ona mě nevěří, že jsem nejlepší. Ne, počkej. Zdenku! Věřím. Zdenku! No věřím ti. Zdenku! No jasně ti věřím. Zdenku! Počkej. Zdenku! Pojď sem. Řekni jim to. Co je? No řekni jim to. Co jim mám říct? No co říká mistr? Co? O čem? No o mně. Ty jsi namazaný. To říkal. Jasně. To neříkal, to vůbec neříkal. Pojď pryč. To neříkal. Ale půjč mi 20. Proč? Ale já si ti to vrátím. Kdy to vrátíš? Ale za chvilku si přinesu a odnesu zase. Nepůjčuj. Neboj. No. Vrátit. No jasně, se neboj. A jdeme Zdenku, jdeme. A dal mi kytku Aster. A neřekl mi nic víc, nežli. No, podívej se, jak nám tu ten zedník úplně rozlil. To nevadí, pojď tancovat, já stejně nemám žízeň. Já dojdu pro nový, jo. A najednou vám koukám, je půl desáté. Normálně šli jsme spolu městem. A ti neuteče, kouře. Paní. A povídali jsme si normálně, zpívali si 60. Okay. Už bude dávno všude mír. A on, že má já to s ním mám domluvený, to já mám rozhodluvený, rozumíš? A že jsi se mnou chodil normálně, když jsme šli domů, bála jsme se tak. Určitě nás viděl u dveří a on vám se jen podíval se mnou se. A že se dá na zlatý, tak jdi si ohřát večeři, snad víš, že v 66. bude vážně všude mír. A že chci víc než suvenír, no že jsem prostě šťastná normálně. Hele ty, hele. Ahoj. Ahoj, hele. Ahoj, půjdeme si tancovat. Ahoj. Kde je? Prosím tě, ty jsi nám tady nejdřív rozlil všechny limonády, tak on zase pro nějaký musel dojít, ne? No, já vím. No. Hele, tak mu řekni, až přijde. Ne, počkej, ty mě sleduj. No. A ty mě taky sleduj. No. A jemu řekni, až přijde, tak ať mě taky sleduje, jo? Ať mě sleduje. A on vám jistě podívá se dlouze, a řík mi dá na zlatý, tak jdi si ohřát večeři, snad víš, že 66. Už bude vážně všude a že jsi víc než tubený, no že jsem prostě šťastná normálně. A že chci víc než tubený, no že jsem prostě šťastná normálně. A že chci víc než tubený, no že jsem prostě šťastná normálně. Raději jsem neměla ten román, raději jsem neměla ho číst na tanělu, kde nabyl v tom románě skonván. Bylo jeho jméno, je se twist, Oliver Twist, takový možná se mi už není. Tolik pije? Ale nepije. Vždyť je opilé, jak vidím. Když ona se mu tady líbí, jedna holka. Jo, a která? Už je pryč.